Peggy 16. Fuck! Poctivě, makat je fakt na hovno. Jak říká? Yeah, čau, zdravím vás, víte u poslednej kapitoly našeho Tenebris Lakeu spolu s Vampom a ja sa musím napiť, tak keď sa aj teraz ty rýchlo. Takže je, toto je poslední kapitola, myslím, že se to jmenuje Choice, nebo tak nějak. No, já jsem si to nevšiml. Já taky ne. Fail. No, každopádně, naším úkolem je, my tady máme manželku v jedné cele, děti v druhé cele a pak ještě dveře pryč. A my si máme vyzvednout tady v jednom skladišti vzdáleném dynamit. A potom se máme rozhodnout, co teda uděláme, jestli osvobodíme manželku, děti a nebo sebe. Takže tohle má tři konce, stejně jako originální Amnesia. Vy to podíval se potom na můj playthrough s Amnesia, protože já jsem udělal playthrough, ale budu ho natáčet od pondělí, jakože nahrávat na YouTube. Ano. Pondělí, no, jakoby tohle video... Nebo v neděli, tohle video vyjde, ani nevím kdy, protože já mám ještě dost videí přetočených a to budu je vydávat, takže. Stín. Jaký stín? A kde máš? Prohání mě stín, stejně jako v originální Amnesii, do píči, fuck me! Aha. Rozbilo to dveře. Takže stín mě pronásleduje, hej? Tak, dobrý. Tak mám na výběr, můžu zachránit svoji ženu, děti, anebo sebe. Víš co, já zachráním sebe. Okej. Okay. Prdím na to. Whatever. Fuck it. Ty už to dohrál? Ano. Cože? No. Já tady ještě hledám něco. Oily, nebo co. Tak já jdu mezi tím hrát Candy Crush. Já jsem trochu závislý na Candy Crush, lidi. Tenebris Lake, Boris Game Studios. Nejlepší custom mod, který jsem vyhrál. Ne. Jo. Kam to jedu, kurva? Za skladiště. Tak já to vypínám. Jo, jsem tady. Tak já si jdu zahrát Candy Crush. Mám tady rozehranou jednu partii, zbývá mi z posraných 7 tahů, to nedám. Ne, nejsem tady, já jsem na začátku, kurva. Jak jsem začínal tu kapitolu, tak já musím jít ještě zpátky. Já jsem kokoťár. Fakt? To jsem netušil. Ne. Tady jako, že kokota máš, to jsem věděl, ale netušil jsem, že jsi kokot. To byl samozřejmě joke. Tak. Vampy je trošku zase přisprostlej, dostane na prdelku od Vita. Ne. To zní tak blbě. Přesně tak. No počkej. Já mám tak. Ale fakt hleny, Vito, z tebe. A jako do skladiště jsem se dostal proč? Protože si máš vzít dynamit. A kde je? Nevím, to hledej, šmudlo. Kurva, to je tak... Pán! Nevím! Nejlepší je povědět nevím.
Proč by byl volně dostupný dynamit? Toť otázka. Kde to no je? Asi kurva? Je to úplně evidentní, proč ne? No, jako, když je volně dostupný, tak já jsem tak slepý, že já ho nevidím. Ježiš, to ty potřebuje tak strašně brýle. No. Já jsem to hledal, v druhém skladišti. No to je v pohodě. Je to ty tak strašně potřebuješ brýle, to tak bolí. Aha, stín. Tak, i když teda ten je takový bledej, si myslím. Já nevím, já ho nevidím. Jo, vidím. Jo, vidím. Počkej si na originálku, až budeš natáčet. Ten bude červenější, ten stín. Jo, to vím. To je žvejkačka. Červená přímo. Ano. Men fun. No a teď? Co? No teď musíš běžet, počkej, až do kecá, tak můžeš potom běžet zpátky. No, já už. No. Jo, vlastně ty, jo, tak ty se můžeš rozhodnout, pokud jsi zpátky. Jo, já už vyběhnul těma hlavníma dveřma. Jo, takže jsi je tam taky nechal. My jsme zmrdi. Jo, já jsem urobil také to rozhodnutí, protože já nemám ani ženu, ani děti, čiže čo? Zachráním sebe. Konečně! Konečně! Ale chválím za muziku. Chválím. Dámy a pánové, toto byl nejlepší custom mod, konverzní mod do Amnézie, který jsem kdy mohl hrát. Co si myslíš ty? Je tu dobrá písnička. Ne, ale jako i lékačky byly to kvalitní. Jen méně parkouru by som tomu Klučinovi doporučil na budouce tvorenie custom story. Jo, myslím, že bych mohl rozehrát ještě jedno custom story od nich. Myslím, že se to jmenuje Killings in Altstadt. To je Altstadt, to je vlastně vesnička u Brandenburgu. U toho hradu, jak je z originál. White Knight. To bych rozehrál asi, až budu mít nový počítač, protože tam se to seká dost. Jo. Nebo, co to je tam takové ještě? To... Insomnia. Jo, to jsem taky hrál. To já ne. Já jo, to má taky nějaký custom prvky, že ti to hodí úplně jako jiný ty pozadí třeba. Mhm. Ale jakoby, pořád to natážíš? Jo. Výborně. Tak jakoby, abych zhrnul tohleto Tenebris Lake. Mně se strašně líbí, že tam přidali ty nové věci, jako jsou nový monstra, nový zvuky, tak třeba ta písnička, co tam hraje, když tam je to monstrum. Že trochu pozměnili ten zvuk, když tě nahání ten nějaká ta příšera, že to je trošku hlubší než to originální. Jo. Nebo no, obecně třeba ta custom Lucerna. Jo, prostě tyhle ty věci všude najdeš v nějakých konverzních modech, ale to Tenebris Lake je prostě takový unikát. A co je ještě děsivější, než že to je jenom Amnesia, no tak tahle to, jak už jsem říkal během našeho let's play, tak ten Tenebris Lake kombinuje Cryosphere a Penumbru, jo, jsou tam prostě některé elementy z těch her, což umocňuje ještě děsivost. Tak my bychom se s vámi chceli rozlučit pro toto video a pro tuto sériu Tenebris Lake. A byla jediná teda, ano. Jak jediná? No, říkáš pro tuto sérii, jakoby jich mělo být víc. Jo, tak. Ne, ale že pro tuto sériu. A ano. Čárka Tenebris Lake. No a uvidíme se u dalších sérií, možno s vámi ještě vykoumáme jiný custom mod, který bychom mohli nahrát. A zatím se s vámi loučíme, alebo obyčajné custom story ještě nahráme, alebo takto. Ano, takže... protože vy to, ty
příběhový, kde jsou tyhle ty složitý věci, tak ty mu moc nejdou. To nic, ale prostě to je aspoň na let's play to. Ano, tak jo. Ode mě všechno. Papík. Ode mě taky. Papík.